Tady je Rajneesh, já vás vítám u miničtení. Já jsem si tady připravil své kartičky a mrkneme se na to, co je pro vás tady připravené v osudu. No, rozhodně tady je velká touha po nějaké dovolené, nejlíp v zahraničí. Velká touha, protože přichází to tady jako z inspirace, a když to přijde z inspirace, tak to bývá obrovsky silné. Pro někoho to je dovolená o samotě a pro někoho je to dovolená s někým. Není to tady podmíněné doslova, čistě to je věcí takového vnitřního rozhodnutí, ale otázkou je také, jaké má kdo závazky, protože se tady ukazuje poměrně na takové každodenní pracovní závazky, takže si někdo o dovolené bude moct nechat jenom zdát. Taky je tady, že tu představu v sobě potlaču, že tu představu nechci víceméně vidět. Čas dovolených přece už minul a teď už je potřeba postarat se o korunky. Ale pravda je, že osud jako kdyby chtěl, abyste začali víc o sebe pečovat. A pak je tady takovej řez, zvláštní, asi už se tím nechci vůbec zaobírat. Ten osudový řez je v tom, že vlastně jsem vyzbrojený, ale přesto vnitřně nějakým způsobem mi něco chybí. To bych měl vlastně opečovat. Je tady zajímavé, že ty další karty jako kdyby úplně se od tohle z toho oprostily, jako by to bylo úplně z sci-fi. A teď, když jako o tom hovořím, tak mi chodí, no jo, ta dovolená, to už bylo v létě, dejme tomu. A to už je jako tak daleko, že už si ani odpočatej nepřipadám. Já už si vlastně připadám znovu vyčerpaný, znovu unavený. Pak je tady vidět ještě nějaká domluva nebo dohoda mezi manželi. Manžel tady je v ruce s nějakou zpráva, která ho zaměstná, a on vlastně tu ženu jako vypouští na cestu sám s důvěrou a té ženě je možné jako dopřát nějakého společníka. A pak je vidět, že ta žena si může užít dovolenou v pohodě i v nějakém společenství, ale pořád u ní je jakýsi společník. Neříká se tady v kartách, jestli to je muž nebo žena, to už není podstatné. Důležité je, že tímto krokem ten muž posílí to partnerství. Že v momentě, kdy to rozhodne jako ve prospěch té ženy, ať jede ta žena sama, že se o všechno postará, pokud tam s ní někdo jede, ať už je to doprovod syna nebo doprovod kamarádky, tak je to vlastně v pohodě. Ale zajímavé je, že na konci tady je, že se trošku ty plány změní, že nakonec na tu dovolenou někdo neodjede, jak původně myslel, a dál nám tady ten příběh nepokračuje. Takže je docela dost možné, že žena nakonec odjede na dovolenou zcela sama nebo s tou skupinou, se kterou plánovala, ale bez společníka. Takže tady doporučení pro ty ženy je, aby vlastně jako vnitřně nebojovali s představou, že tam mají dosazenýho nějakýho ochráncem rovnosti, protože ten plán zcela jistě tak jakoby nevyjde. A pokud by náhodou vyšel, bude to v malém počtu jako případů. Jo, že tady je víceméně hodně cítit ty závazky a taková ta osudová, řekněme, neuchopitelnost. Jo, že ne všechny plány, které tady někdo znova vyjdou. Tak to bylo, co se týká té dovolené. Předpokládám, že ne všichni z vás tu dovolenou chtějí, tak se ještě mrkneme na jednu záležitost. Ještě jedna záležitost.
Je zajímavé, že tady ten výklad vlastně končí sestavením manželského páru s dítětem a znovu se tady ukazuje na nějakého syna. Po boku je tu tak pak ještě mladší žena, může to být dcera anebo teta. Takže tady je jakási rodinná sešlost, která je tady také požehnaná osudem. Chodí mi, že k té dceři nebo k té tetě je tady ještě postavený muž, který si ji namlouvá a možná je právě důležité uspořádat nějaké setkání nebo nějaké setkání, aby se věci ve prospěch té tety nebo té dcery uskutečnily. No, co tu máme dál? Je tady vidět zase takový řez. Řez, který se týká nějakého spokojeného páru, přičemž muž z toho páru je obletovaný ženami, což mu dává jakýsi klid, ale ta žena zůstává jako upozaděná, strádá v tom, přesto si nachází k sobě nějakou duši v podobě kamarádky a ta kamarádka není živoucí osoba, ale je to kniha. Kniha, která jí pomáhá přečkat nějaké období, kdy muž se oddává společnosti. Nemusí to být nutně ženská společnost, může to být namíchaná společnost. A podle těchto z těch karet mi připadá, že tady ten muž, ten manžel, je právě oním tím mužem, který zabraňuje tomuhle tomu svazku jenom proto, aby odlákal jako pozornost nebo od toho, co on dělá. Jo? Že on dělá něco, co není úplně košer a snaží se to demonstrovat tadyhle na tom svazku, že vlastně obvinuje z něčeho toho muže, který si namlouvá tu ženu. Co tady máme dál? Tady ty karty, které jsou tady v tom šnečkovi, takhle z kraje, mi neukazují na nic konkrétního, spíš na takový každodenní život, na celkem slušnou společnost, že tady je jako poměrně dost lidí. To ne proto, že by tu byly figurální karty, ale spíš to, jak jsou seřazené, to, jak vlastně přichází a po jakém období. Po nějakém období, kdy je tu někdo, řekněme, v nízké pozici, buď je nemocný, nebo nemá dostatek peněz, je upracovaný, a čeká pro sebe trošičku nějak víc té životní inspirace, tak pak vlastně tu jeho energii, která je taková stuchlá, tu rozhání tyhle ti lidé. A je to převážně mužská společnost, přičemž mně přijde, že tahle ta stuchlost náleží té ženě, té, o které jsme mluvili tady na konci. Takže je potřeba to setkání uskutečnit proto, aby jsme tu ženu v podstatě jakoby vytáhli z toho jejího zatuchlého života, který sám o sobě nemá tu kvalitu, ale tady se něco odehrálo, tady se něco stalo. Ona přišla o nějakého nápadníka. Jako kdyby ten nápadník byl odveden prací do nějakých neznámých krajin nebo nějak hodně daleko a už tam není možnost, že by se vrátil. Takže vlastně jí se potřebují otevřít dveře a možná proto se tady setkává s různorodými lidmi. Otázkou zůstává v těch kartách, proč tento muž má o ní takový jako strach, proč tento muž chce řídit její osud namísto toho, aby se tomu osudu podřídil. To teď už necháme Koňovi, v kartách se to nerozkrývá, no a třeba se odpověď vyjeví příště. A já se budu těšit na slyšenou. Mějte se krásně. Ahoj.